Milí přátelé, vítejte u nedělní bohoslužby 10.1. Je to druhá bohoslužba v tomto roce. Jsem rád, že s váma můžu ten čas sdílet i sdílet potom Boží slovo. Pojďme se na začátek modlit, ať si můžeme potom užít čas uctívání a být s Pánem Bohem, být, jak se říká, v duchu i spolu a modlit se třeba i za tohle město a za lidi a za přátele, kteří jsou kolem nás, možná za tu situaci, která nás obklopuje. Tak pojďme na chvilku sklonit svoje hlavy a otevřít svoje srdce k tomu, aby Pán Bůh mohl dneska nejenom v našich životech jednat, ale i skrze naše životy. Pane Bože, děkuji ti za ten dnešní den, děkuji ti za to, že tu můžeme společně, byť možná každý u své obrazovky, trávit ten čas společenství a bytí, být spolu, že můžeme opravdu i v duchu cítit tvou přítomnost, že můžeme se navzájem pozbudit, že můžeme navzájem se zajímat jeden o druhého, i když se nemůžeme vidět. A tak tě prosím za celou tu dnešní bohoslužbu, prosím tě za čas uctívání, aby to byl čas ne zpívání písní, ale přiblížení se k tobě, do tvé přítomnosti, do tvé blízkosti, kde budeme moci zažít něco nového z tebe a kdy budeme moci tebe uctít jako Boha a krále. Prosím tě za tvoje slovo, za každou modlitbu, za každou dobrou myšlenku od tebe, aby jsme dneska prostě mohli být nejenom požehnaní, ale aby jsme se taky mohli stát požehnáním v těch následujících dnech pro jiné. Tak ti za to moc děkuju a vítáme tě v našich životech a v našich domácnostech, v těch našich pokojících, kde sledujeme tuhle bohoslužbu. A děkujeme ti za tvoji obrovskou lásku a milost. Amen. Chval ho, o duše má, o duše má, uctívaj jméno tvé. Ze vší síly zpívá, duše má, uctívaj jméno tvé. Chval ho, o duše má, o duše má, uctívaj jméno tvé. Ze vší síly zpívá, duše má, uctívaj jméno tvé. Slunce vychází, nový den začíná, je čas zpívat tvou píseň zas. Cokoliv se může stát a cokoliv leží za mnou, já budu zpívat, než zas přijde noc. Chvál ho, o duše má, o duše má, uctívaj jméno tvé. Ze vší síly zpívá, duše má, uctívaj jméno tvé. Jsi štědrý v lásce a mírný v hněvu, máš velké jméno, jsi laskavý. Pro tvou dobrotu já budu stále zpívat. Tisíce důvodů mé srdce má. Chvál ho, o duše má, o duše má, uctívaj jméno tvé. Ze vší síly zpívá, duše má, uctívaj jméno tvé. Chvál ho, duše, chvál ho, o duše má, o duše má, uctívaj jméno tvé. Ze vší síly zpívá, duše má, uctívaj jméno tvé. Až přijde den, kdy má síla zeslábne, budu blíž konci, až přijde můj čas. Stejně má duše bude zpívat ti chválu. Tisíce let tě chválit na pořád. Chvál ho, o duše má, o duše má,
uctívaj jméno tvé. Ačkoliv si sdílel Boží podstatu, na své rovnosti s ním si netrval. Místo toho se vzdal sám sebe. Vzal si lidskou podobu, ponížil ses a byl si poslušný až k smrti, a to k smrti na kříži. Proto si byl nade vše vyvýšený, dostal si jméno nad každé jméno, před kterým poklekne každé koleno na nebi, na zemi i pod zemí. Každý jazyk vyzná, že ty jsi Pán. V jedné písni se zpívá, že ty jsi vybral kříž, a proto my si vybíráme poddání tobě. Ty jsi nám dal svůj život, a proto my ti dnes dáváme naši chválu. Vybíráme si dnes tě chválit. V každé písni chceme oslavovat to slavné jméno Ježíš Kristus Král. Chválíme tvé jméno,
vidím tvou lásku a sílu a slávu. Navždy vyznávám tvou pravdu a spásu. Díky Ježíši budu chválit, budu chválit, chválit, chválit tebe až po nebeský trůn. K němu volám, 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 svatý můj jsi Pán. Ať tvůj oheň, oheň, oheň hoří dál vnitru mém. Ať mě láska, láska, láska tvá spout volnost dá. Budu chválit, chválit, chválit tebe až po nebeský trůn. K němu volám, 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 svatý můj jsi Pán. Ať tvůj oheň, oheň, oheň hoří dál vnitru mém. Ať mě láska, láska, láska tvá spout volnost dá. K němu volám, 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 svatý můj jsi Pán. A tvůj oheň, oheň, oheň hoří dál vnitru mém. Ať mě láska, láska, láska tvá spout volnost dá. Budu chválit, chválit, chválit tebe po nebeský trůn. K němu volám, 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 svatý můj jsi Pán. A tvůj oheň, oheň, oheň hoří dál vnitru mém. Ať mě láska, láska, láska tvá spout volnost dá. Láska tvá, volnost dá, láska tvá, volnost dá. Volnost dá, jen láska tvá. Láska tvá volnost dá. Volnost dá. Láska tvá. Tvá volnost dá, láska tvá. Já budu chválit, chválit, chválit tebe až po nebeský trůn. K němu volám, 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 svatý můj jsi Pán. A tvůj oheň, oheň, oheň hoří dál vnitru mém. Ať mě láska, láska, láska tvá.
Ježíši, Ježíši, není nikdo jako ty. Já chci chválit po všechny dny mé mocné skutky lásky tvé. Jsi má skrýš, má pomoc, pevná věž a síla má. Každým dechem a vším, co jsem, budu chválit má. Všemocným jménem tvým radostí zpívám nad dílem rukou tvých. Navždy tě miluji, navždy jsem tvý. O Bože, nic a nikdo není jako ty. Ježíši, Ježíši, není nikdo jako ty. Já chci chválit po všechny dny mé mocné skutky lásky tvé. Jsi má skrýš, má pomoc, pevná věž a síla má. Každým dechem a vším, co jsem, budu chválit jméno tvé. Zpívej Pánu, ať jásá celá zem. Sláva a moc vzkříšení žije v něm. Moře stichnou a hory se skloní před všemocným jménem tvým. Nikdo není jako ty, nikdo není jako ty. Jsi tím slovem na počátku, s Otcem v jedno spojený. Jen v tobě zjevená je sláva, co ukrytá je v stvoření. Tvoje jméno tak nádherné, tvoje jméno. Tvoje jméno tak nádherné, to jméno Ježíš.
jsi se pro nás nevesla. A tak jsi stáhnul nebe k nám. Hřích přemohl jsi svojí láskou, už nic neodloučí nás. Tvoje jméno tak úžasné, tvoje jméno tak úžasné, tvoje jméno Ježíš Kristus král. Tvoje jméno tak úžasné, není mu podobné. Tvoje jméno tak úžasné, tvoje jméno Ježíš. Tvoje jméno tak úžasné, tvoje jméno Ježíš. Všemocné, to jméno je.
Ježíš, tvoje jméno je všemocné, tvoje jméno Ježíš. Vítám vás po chvalách u té části dnešního slova. Já jsem moc rád, že se můžu s vámi sdílet. Možná jste se někteří z vás dívali do těch pozvánek a dočetli jste se, že dnešní slovo bude na téma dobré úmysly. A možná si každý pod tím představujete cokoliv nebo každý něco jiného a já doufám, že vás to slovo dneska pozbudí. To, co bych ale moc rád řekl na začátek, je, možná budete mít pocit, že se to úplně nehodí k tomu tématu, ale chtěl bych říct, že extremismus v jakékoliv podobě vždycky, aspoň podle mě, znamená určité nebezpečí. To, o čem chci dneska mluvit, není o svévolném životě, ale o životě, který je poddaný Kristu. Nechci dát dneska nějaké návody nebo říci, tak by to mělo být nebo tak by to nemělo být. To, co bych si dneska přál nebo to, co bych chtěl, je, aby jsme se každý jeden z nás zamysleli nad sebou samotným a nad našimi životy a prožili motivaci žít naplno pro Boha. A do jisté míry nebát se být aktivními, nebát se možná i v té boží bázni dělat chyby a nebo zažívat selhání. Já bych na začátek chtěl přečíst jedno místo z Bible, je to z Izajáše, z proroka Izajáše z 35. kapitoly. A proč čtu právě tohle místo? To místo totiž mluví o cestě, po které můžeme kráčet a mluví o tom, jaká ta cesta bude pro nás. A chtěl bych číst od 3. verše a dál. Posilněte malátné ruce. Upevňujte klopítající kolena. Řekněte těm, kdo mají ustrašené srdce, buďte silní, nebojte se, hle, váš Bůh přijde s pomstou, s boží odplatou. On sám přijde a zachrání vás. Tehdy prohlédnou oči slepých a uši hluchých se otevřou. Tehdy chromý bude skákat jako jelen a jazyk němého bude výskat, neboť v pustině vytrysknou vody a potok v Arabě. Horký písek se změní v jezero a žíznivá země ve vodní zřídla. Z příbytku šakalů bude místo odpočinku dobytka, stráví bude třtina a papyrus. A bude tam silnice, cesta, která se bude nazývat cestou svatou. Neprojde po ní nečistý, bude jen pro toho, kdo jde svatou cestou. Ani hlupák nezabloudí, nebude tam lev a dravá zvěř na ní nevstoupí. Ani se tam nebude nacházet, ale půjdou po ní vykoupení. Říkal jsem, že budeme mluvit na téma dobré úmysly. O čem to tedy bude? Víte, už nějakou dobu přemýšlím nad tím zvláštním zápasem toho, jak vlastně máme nebo mám žít s Bohem. Jak žít pro Boha. Neprosazovat třeba sebe, umírat sobě a žít Bohu. Jak prosadit a žít podle božích cest a nechat se Bohem vést. Přemýšlím nad tím, kde až sahá moje zodpovědnost a moje vůle a kde ta boží. Přemýšlím nad tím místem, možná onou hranicí, kdy mám udělat krok vpřed nebo kdybych se měl naopak o krok vrátit zad. Kde je ta pomyslná linie, co znamená podřídit se Bohu, nechat se Bohem vést, být v boží vůli a naplňovat ji. Myslím si, že je to zápas na celý život. Na celý můj pozemský život. Dokonce si myslím, že čím větší je moje osobní touha po Bohu, tím silnější bude, nebo spíše je můj zápas s tím, jaká je moje role v tom, co Bůh chce a plánuje. Kam až já mohu zajít, když přemýšlím o božím díle? Jaké jsou ty správné impulzy pro to se pohnout nebo stát? Nebo co udělat, nebo taky co neudělat? Kdo tohle vlastně rozhoduje a může nebo má právo rozhodovat? Můžu pro Boha udělat něco jen proto, že to chci já? Nebo musím vždy čekat na nějaký boží impuls? Můžu pro Boha udělat něco sám ze sebe nebo sám za sebe? To jsou myšlenky a možná takový vnitřní zápas, který poslední dobou vedu a přemýšlím nad těma dle věcma. Musím říci, že se tohodle zápasu jakoby nebojím, nebo nemyslím a nepřemýšlím o něm jako o něčem negativním. Dokonce si myslím, že je
žádoucí. Tenhle ten zápas, který prožíváme v životě, jakoby jestli můžeme pro Boha udělat něco z vlastní vůle, nebo musíme čekat na to, až nás Bůh povede, totiž mnohdy ukazuje na stav našeho srdce a na stav našeho života. Pokud bojuji a ten boj zažívám, je zřejmé, že jsou ty věci Boží pro mě důležité. Je možné, že pokud jsem já nebo ty tento zápas ze života ztratil nebo se vytratil, mohlo se nám stát to nejhorší, že jsme třeba ztratili první lásku, že naše srdce naplnila vlažnost. Může to také znamenat, že se vytratila touha dělat pro Boha to, na čem Bohu záleží. Ztráta tohoto boje nebo naopak tohoto neboje ukazuje na naše priority, touhy a sny. To, na čem mi v životě záleží a že to s Bohem prostě a jednoduše myslím vážně. Přemýšlel jsem a stále přemýšlím nad tím, jak velký mi dává Bůh prostor, anebo naopak mi ten prostor zmenšuje pro má rozhodnutí. Napadá mě, zda Bůh může ode mě přijmout něco, když jsem se proto rozhodl sám, nebo přijímá a líbí se mu jen to, co on sám vtiskl do mého života, nebo k čemu on sám mi dal nějaký impuls, nebo mě k tomu přivedl. Prožil jsem v tom nějaké boží vedení. Víte, to jsou všechno otázky, které se mi za poslední dobu, a máme asi hodně času, mnozí z nás, které se mi honí hlavou. Kde je vlastně ta moje role? Kde je vlastně ta moje zodpovědnost? A kde musím být tím, kdo naslouchá Pánu Bohu a musím od něho získat nějakou jako intervenci, nějaké slovo, nějaké pozbuzení, nějaký směr, nějakou cestu. Pojďme se společně podívat do Bible a možná to bude ta nejlepší odpověď na tyhle ty otázky, kterých bylo teďka hodně. Pojďme se podívat do Bible, jak žili a naplňovali Boží plány ti, kteří jsou nám dneska velkým požehnáním a taky pozbuzením. A nejenom to, kteří jsou nám velikánským přínosem. Samozřejmě z Bible bych mohl jmenovat spoustu lidí nebo spoustu příkladů. Já jsem si vybral jenom pár z nich, možná těch nejvýraznějších, aspoň pro mě těch nejvýraznějších. A určitě nemohu nespomenout apoštola Pavla. Bylo jasné a zřejmé, když budeme číst jeho listy a budeme číst i skutky, bylo jasné a zřetelné vedení Duchem Svatým, které prožíval v životě, ale vedle toho taky vidíme, jak se podle své vlastní vůle rozhodoval, co pro Boha udělá nebo neudělá. Mnohokrát jsme, nebo můžeme číst v Biblii, kdy říká, rozhodl jsem se jít tam. A byly chvíle, kdy Duch Svatý mu v tom zabránil a říkal, nepůjdeš. A naopak byly chvíle, kdy šel. Víme, že prožil velké boží povolání, boží impuls tomu, aby mohl zvěstovat slovo, mohl zvěstovat evangelium. Apoštol Pavel je pro mě velikou inspirací právě v tom, umět se pohybovat v tom božím vedení a v tom, kdy mi Bůh dává prostor v té poddanosti jemu dělat věci, které mají přinést slávu Bohu. Druhý člověk, kterého nemůžu nespomenout, je pro mě Abraham. Víte, když přemýšlím o Abrahamovi a o jeho životě a taky o jeho povolání, mám takový pocit, že prožil to největší povolání, které člověk může prožít. Bůh mu řekl, že bude otcem víry. A že z jeho dětí zejde ten zachránce, zejde ten mesiáš. Víte, když opouštěl zemi, ve které žil a Bůh ho vedl jinam, prožil veliký boží dotek. Prožil to boží zaslíbení, boží navštívení. Bylo to tak jasné, zřejmé a silné pro něho, že vlastně v tom příběhu, když si ho čteme, máme pocit, že Abraham žádným způsobem neváhal. Prostě šel a zbalil se. Ale pak taky vidíme spoustu jiných situací, kdy Abraham žil z toho povolání. A Pán Bůh k němu třeba nemluvil. Neměl jasné instrukce, neměl jasný plán a harmonogram těch kroků, které by měl udělat.
Fascinuje mě příběh, který se odehrává, když chodili Abraham s Lotem a měli ty stáda ovcí, kdy prostě přišel čas, kdy Abraham s Lotem si řekli, takhle to dál nejde. Ten čas společný je asi u konce, protože se hádali ti pastýři a bylo to takové napjaté a jednoho dne prostě stáli někde Abraham s Lotem a bavili se o té věci. A Abraham udělal neuvěřitelnou věc. Říká, víš co, Lote, musíme se rozejít, ale já to nechám na tobě. Rozhlédni se kolem sebe a vyber si, na jakou stranu půjdeš. A já půjdu na tu opačnou. A Lot se rozhlédl a viděl tu úrodnou půdu asi a viděl tu zeleň, viděl ty pastviny a říkal si, tohle bude ta dobrá, to dobré místo pro mě. A vydal se tímto směrem. A Abraham se vydal úplně opačným. Přemýšlel jsem nad tím, proč se spolu nemodlili. Proč spolu nepřemýšleli a nehledali před Bohem tu jeho vůli, tu jeho cestu, kdo kam má jít. Když Abraham získal a měl na svém životě tak veliký, veliký plán Boží, když přece udělat v tom plánu nějakou chybu by mohlo být zásadní a mohlo by mít katastrofické následky. A Abraham tam stojí s Lotem a říká, Lote, víš co, je to na tobě. Já jsem přesvědčený, že tohle Abraham mohl udělat z jednoho prostého důvodu. Že si byl jistý tím, co mu Bůh svěřil. A nepochyboval o tom. A věděl, že ať půjde kamkoliv, ať půjde na jakékoliv místo, ať se otočí jakýmkoliv směrem a půjde v poddanosti Bohu, tak se ty věci naplní. Tak Pán Bůh ho povede. Pán Bůh mu bude žehnat. Když by jsme si četli listy, nebo list skutkům, knihu skutkům, tak v 15. kapitole je popsán takový příběh, kdy vlastně vysílali apoštolé Barabáše a Pavla. A je tam napsaný nádherný verš. Je tam napsané, tak usoudil Duch Svatý i my. Víte, jsem přesvědčený o tom, že v tom, jak žijeme pro Boha, v tom, co pro Boha děláme, jak se pro ty věci, které pro Boha děláme, rozhodujeme, jsou chvíle, kdy nás Duch Boží vede. Jsou chvíle, kdy jasně cítíme a jasně vnímáme to, že Bůh říká tohle konkrétně udělej. Ale pak jsou taky chvíle, kdy se rozhodujeme na základě našeho vlastního svědomí. Na základě toho, jak známe písmo. Jak známe Boha z písma a nejenom z písma, ale i ze svých vlastních životů a z těch zkušeností, které s Bohem máme. A to, o co podle mě v životě každého křesťana jde a to, k čemu nás chci pozbudit, je, aby jsme nebyli mystici, aby jsme nebyli těmi, které by jsme zaškatulkovali do té skupiny předuchovnělých, ale aby jsme věděli, že to, co máme, je zodpovědnost. To, co taky máme, je vedení ducha. To, co máme, je, že Bůh nás neopouští a že když se rozhodujeme a děláme v poddanosti, dnes můžu říct Kristu, svá rozhodnutí, tak to nebude nikdy nic, co by se Bohu příčilo nebo co by se Pánu Bohu prostě nelíbilo. Takže to, co potřebujeme, je nežít život ve své voli, ale žít život v poddanosti Bohu. A tyto příběhy podle mě mluví právě o tom. Tito lidé se mnohdy rozhodovali na základě svého vlastního, když to řeknu hloupě, rozumu nebo toho, jak tu situaci viděli správně i skrze to, jak Boha znali. A byla to jejich zodpovědnost. Bůh jim nic neřekl. Nijak je nevedl. A v Biblii čteme a dočítáme se, jak úspěšné ty jejich kroky byly, protože Bůh v tom byl s nimi. A možná to nebyla žádná mystická zkušenost. Víte, žít v poddanosti Bohu znamená, že s Bohem sdílíme své životy. Že Bohu dáváme prostor ve svých životech, ve svých příbězích, proto aby on mohl zvrátit cokoliv. Aby on mohl obrátit cokoliv úplně jiným směrem. Ale když Pán Bůh nemluví, to, co můžeme, a tu zodpovědnost, kterou nám Bůh dal, tu schopnost, kterou nám Bůh dal, je jednat na základě toho, jak Boha známe. Biblii napsaný jiný verš. A líbí se mi, je to zmíněné dvakrát v Novém zákoně a je napsané, cokoliv děláte, dělejte ke slávě Boží. Není tam napsané, cokoliv vám Bůh ukáže, do čehokoliv vás Pán Bůh povede, cokoliv vám Bůh zjeví, to je to jediné, čím můžete oslavit Boha. To je to jediné, čím můžete vzdat slávu Bohu. Ale je tam napsané, cokoliv činíte, tím oslavujte Boha. Dobré úmysly. Když se nad tím tématem zamyslíme, co to vlastně ty dobré úmysly, nebo co je to ten dobrý úmysl? Já jsem přesvědčený, že dobrý úmysl znamená dobrý plán.
Je to možná, když to řeknu takovým tím vznešeným slovem, chválihodný sen a cíl. Dobrý úmysl znamená impuls k dobru. Dobrý úmysl znamená nepřemýšlet o zlu. Dobrý úmysl podle mě znamená chtění dobrého. Znamená to, že mě motivuje k dobrému. Můj dobrý úmysl znamená, že jsem motivovaný k dobrým věcem. Je to dobrá touha. A já bych chtěl přečíst jedno místo z Bible z 2. Tesalonickým, které mluví právě o dobrých úmyslech. A chtěl bych to přečíst jak z českého ekumenického překladu, tak bych to chtěl přečíst ze českého studijního překladu. A pojďme tedy na to. Je to v 1. kapitole 2. Tesalonickým od 1. nebo je to, můžu to číst celé, od 3. verše do 12., aby jsme měli kontext. A tam je napsané toto. Bratři, jsme zavázáni stále za vás Bohu vzdávat díky, jak je to správné, protože převelice roste vaše víra a rozhojňuje se láska všech vás k sobě navzájem. I my sami se tedy vámi chlubíme v církvích božích pro vaši vytrvalost a víru ve všech vašich pronásledováních a souženích, které snášíte. Je to jistým znamením spravedlivého soudu Božího, abyste byli uznáni hodnými Božího království, pro něž také trpíte, pokud je spravedlivé u Boha to, aby těm, kteří vás sužují, odplatil soužením a vám, kteří jste v soužení, ulevil spolu s námi. A až se zjeví z nebe Pán Ježíš se svými mocnými anděly a v plamení uhně bude trestat ty, kteří neuznávají Boha a ty, kteří nejsou poslušní evangelium našeho Pána Ježíše. Ti ponesou trest, věčnou zkázu. Ale v 11. verši říká Pavel toto. Proto se za vás také stále modlíme, aby vás náš Bůh učinil hodnými svého povolání a v moci naplnil každý dobrý úmysl a skutek víry, aby tak bylo oslaveno jméno našeho Pána Ježíše ve vás a vy v něm podle milosti našeho Boha a Pána Ježíše Krista. Pojďme si to místo, ten 11. verš, přečíst taky z ekumenického překladu. A tam se v 11. verši píše toto. Proto se za vás modlíme, aby vás náš Bůh učinil hodnými svého povolání a svou mocí přivedl k naplnění každé vaše dobré rozhodnutí a dílo víry. Tak bude oslaveno jméno Pána Ježíše ve vás a vy v něm podle milosti našeho Boha a Pána Ježíše Krista. Pavel zde hovoří o dvou věcech. Hovoří o dobrých úmyslech a v ekumenickém je to možná pro nás ještě trošku víc rozumitelnější pro vaše dobré rozhodnutí a dílo víry. Takže mluví o dobrých úmyslech a kroky víry. Víte, je zřejmé, že život s Bohem je a musí být protkán těmito dvěmi cestami. Dobrými úmysly, dobrými rozhodnutími, to je jedno, a kroky víry a dílem víry, to je druhé. Cestou našeho rozhodování a to v poddanosti Bohu znamená, že ne vždycky musím zažít a musím zažívat to, že Bůh ke mně mluví konkrétně. Jsou to cesty toho našeho vlastního rozhodnutí, těch našich dobrých úmyslů, kdy víme, jaký Bůh je, kdy rozumíme tomu, co Bůh chce a co je pro Boha důležité a Bůh nám jakoby dává tu zodpovědnost do našich rukou, aby jsme ona rozhodnutí udělali. Ale na druhou stranu je to taky cesta Božího vedení, která by měla být protkaná naší poslušností. Protože když Pán Bůh mluví do našeho života, když Pán Bůh něco od nás žádá, když nás něčemu povolává a my se k tomu, byť ze strachu, byť z jakéhokoliv jiného důvodu, otáčíme zády, tak možná to bude znít tvrdě, tak to do jisté míry znamená naši neposlušnost. A potřebujeme najít odvahu strach překonat, potřebujeme najít odvahu k tomu, aby jsme se stali poslušnými a vstoupili na tu cestu, vstoupili do těch věcí, do těch skutků, o kterých Bůh mluví. Takže to, o čem jsem dneska chtěl mluvit, nebo k čemu jsem vás chtěl pozbudit, je, aby jsme žili ne své volný život, kdy se rozhodujeme sami a Bůh nemá vůbec žádný prostor. Nedáváme mu vůbec žádnou příležitost, aby jsme s ním sdíleli své životy, aby jsme s ním sdíleli své cesty, aby jsme s ním sdíleli to, co on po nás chce.
Nebuďme svévolnými, ale buďme těmi, kteří žijou život poddanosti Kristu. A víte, někdy, i když budete poddáni, nebo už budeme poddáni Bohu, to neznamená, že uslyšíme Boží nasměřování. Ale možná ho uslyšíme. A možná, když Bůh nebude mluvit, tak my se rozhodneme podle nejlepšího svědomí, které před Bohem máme. A to znamená, že jsme poddáni. Když ale se vydáme mnohdy na tu cestu Božího vedení, kdy jasně cítíme, kdy jasně vnímáme, kdy jsme jasně slyšeli, kdy Bůh nám jasně a konkrétně promluvil, co máme dělat, tak takováhle cesta, když na ní vstoupíme, musí být protkaná, musí být napěchovaná naší poslušností. Protože jedině tak se ta Boží vůle může stát realitou. Jedině tak se ty Boží záměry můžou stát reálnou věcí. Takže dobré úmysly. Dobrý úmysl znamená dobrý plán. A já vám dneska chci říct, nebojme se dělat věci v poddanosti Bohu, i když Bůh neřekl. Na druhou stranu, nebojme se nechat vést Pánem Bohem, a když Bůh řekl, nebojme se být poslušnými. Pane Bože, děkuji ti za to, že ty jsi nás učinil svobodnými. Že ty jsi taky svěřil zodpovědnost za naše životy do našich rukou, za naše mnohá rozhodnutí. A děkuji ti, že svá rozhodnutí mnohá můžeme dělat v poddanosti tobě a hledat tvoje cesty. A děkuji ti taky za to, že můžeme se spoléhat na to, že nás nenecháš osiřelé, samotné, ale že nám dáváš ty svoje impulzy pro to, abychom možná mnohdy se vyvarovali chyb. Ale i když chybujeme, ty jsi tak milostivý. Já ti za to děkuju. Pane, dej, ať se ten zápas v nás nikdy nestratí. Aby jsme nežili nějaký svévolný život podle sebe. Ale dej, aby naopak ten zápas v nás, kdy máme ustoupit my, kdy se můžeme rozhodnout, kdy musíme a měli bychom hledat tvoji cestu, kdy máme čekat na ten tvůj impuls, aby se stalo tím každodenním zápasem, který vedeme. A já věřím, že právě to bude tobě říkat, že nám na tom záleží, že o to stojíme a že tě potřebujeme. Protože tě, Bože, neuvěřitelným způsobem potřebujeme. Můžeme udělat spoustu dobrých věcí, ale bez tebe neudáme žádnou boží věc. Bez tebe neudáme nic, co je důležité pro tvé srdce. A my tě ve svých životech potřebujeme. A tak tady jsme. A chceme dělat správná rozhodnutí. Ať budeme mít tvoje slovo, ať budeme mít to, že ty promluvíš, a nebo zůstane ta zodpovědnost u nás, tak chceme s moudrostí a se zjevením mnohá rozhodnutí ve svých životech dělat. A k tomu nám žehnám. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Ta dnešní bohoslužba, věřím tomu, že každému z nás utekla jak voda, jak se říká, a je před náma další týden. Já bych se chtěl, nebo chtěl bych vás pozbudit, žijte s Bohem. A na závěr co říct, žijte v jeho blízkosti, hledejte ho. Ale nezapomeňte na to, že kolem nás je spoustu lidí, spoustu těch, kteří potřebují slyšet slovo naděje, slovo pozbuzení. Nezapomeňte na to, že během týdne je spoustu možností a příležitostí, kde můžete být pozbuzení, nasycení, kdy můžete pozbudit nebo potěšit někoho jiného. Od pondělí nebo od úterý do pátku a v neděli bývají různé programy na YouTube, AC Valašsko, na Spotify a na různých kanálech můžete sledovat, co se děje v našem společenství v regionálním sboru Valašsko, a pozbuzuju vás tomu, abyste sdíleli ty odkazy na ta videa, na ta vyučování, na ta pozbuzení se svými přáteli, aby se to dostalo k co nejvíc lidem, a přeju vám skutečně požehnaný týden. Já vím, že to asi zaznívá každou neděli, každou promluvu, každé video, ale už se nesmírně těším na to, až se prostě uvidíme v tváří v tvář, kdy se budeme moci obejmout, podat si ruku a pomodlit se jeden za druhého. Prostě na tu dobu se těším, ale vedle toho všeho Bůh je dobrý a svěřil nám neuvěřitelné bohatství, kterým můžeme obohatit i v té dnešní době, kdy se nemůžeme takto vidět lidi kolem nás, tak na to nezapomínejte. Těším se na vás a buďte s Bohem.